Požární poplach. Požární poplach. Zvolání hasičů. Zvolání hasičů. Byl vyhlášen požární poplach. Požární poplach. Otoč! Ne. Ty jsi tady se mnou, už ne? Ne, nemůžeš, až půjdu se tady to ráno, ale by to zůstal bolným dynou, už to bych bolil. Čo? To slyší hned. Poradil si mi. Thank you.
Tam jsou větší kluka, že si černý. To je až ještě jeden. 6-8. Ale to je
pojďme si kopat tady, pojďme si kopat. No, chci si kopat. No. To na sekeru. No, to už kopat, jo. No, to je zkrátky, jo. Pojď je zvětlávě. Pojď, kecí. Hezký. Ale jak zaskočilo, ale každý na to trénoval.
To se nedělá, když vedeš ty vole 900 do úkola. To je skoro jak ty vole na domku. Jede, už jede. Ta barva je taková hrozná. A dobré, dobré. No, to je Yeah!